Čau lidi, já vás vítám u nového videa ze hry Ark Survival Evolved. Nebo počat, ne? Dneska jsme u jiné hry, a na tu Arku jsme u Pizz Arku. Pizz Ark je to kostičkovaný Ark, je takovej dětský Ark, je to lehčí verze, no ne dětský, je to lehčí verze Arku. Já jsem se na téhle verzi učil, že jako jak se co dělá, jak se co ochočuje, a je to hodně jiný než původní Ark. A vlastně, že teď art je odložen, remaster artu na konzole je odložený v listopadu. Teď mi napadlo se natočit jinou sérii, a to tady z Pizz Arku. Teď jsem si tady vytvořil postavu a asi půjdeme rovnou na to. Jinak hraje se to doopravdy úplně stejně jako art, jenom pár změn. I obelisti tu jsou. Jedna z hlavních změn je doopravdy to, že mapy jsou generovány náhodně. Každá mapa je originální, by měla být, nebo se nějak opakují, to nevím. Ale když se na to podíváme, vypadá to jako Minecraft a Ark dohromady. Opravdu to taky funguje. No, funguje, vypadá to tak a něco si z toho vzalo. Tady máme takový scanner. A normálně trojúhelník, tam zase sbíráme věci a asi pojďme rovnou na to. V dnešním dílu vám to tady chci trochu ukázat, jak to tady funguje. A že tady v této hře je Halloween asi. Tak tu všude lítají jaký duchové. Zadělám to, trojúhelník, dobře. Teč, fiber. Okay. Dřevo bude klasicky z toho. Myslím, že ze stromu. Ani mi to neubírá životy, to je opravdu lehčí verze Arku. Takže to bude hodně takový lehčí série a já to těším se na to. Uvidím, jo, tady je ten duch, tady letí. Uvidíme, v kolik dinosaurů dneska ochočíme. Já si klidně myslím, že by to mohlo být třeba 3 dinoše bychom mohli ochočit, možná 4, ale uvidíme. Pokud vás to zajímá, dokoukejte až do konce. Tohle video bude delší k tomu. Ještě bude delší než obvyklý, ale to snad nebude vadit. Jinak, už máme turumpáč a jako setěru. A flint se tu získává tady z těch bloků. A ano, můžete tu těžit bloky. A dá se říct, že to je velká i potřeba. Pak tu máte třeba diamanty, které můžete najít v jeskyních, anebo si prostě vykopete ať v Minecraftu dungeon dolů. A tahle hra mě hodně baví upřímně. No, baví. Je to lehčí a není to takový, že se u toho ani naštu. Doopravdy. Je to taková kombinace Minecraftu a toho. Arku. Tady máme Doda. Vlastně. I to. Tady ta hra se mi lépe hraje ze třetí osoby, uvidíme jak to bude u novýho Arku. Trite se může ochočit od levelu 30 a to tak, že ho natrmíte. Tady ochočování je doopravdy lehčí, u masožravce uspíte a bíložravce ten i je natrmíte borůvkou. Dobrý, stěžíme pár stromů, nevím proč jsem to dělal rukou, kdy mám setěru. Nevím, tady je Fiomia od levelu 10, nevím proč bych ji ochočoval ze začátku hry. A jako hodí se jenom na farmáření. Tahle hra je asi už 5 let stará, jestli si můžu tipnout. To je Pteranodon. Ten mě tady bude chodit, ani neuletí. Nějaký Slim? Slim. Jo. Pachy, to je asi jeden z nejvíce startovních dinošů. A myslím si, že jestli tady bude nějaký dobrý level, tak můžeme jeho chočit. Jinak. Z této série bude pár videí, nevidím to na nic dlouhýho. Možná, nevím jak to budu stíhat. Bude to dočasná série, dokud nevyjde Ark Remaster Ascended. Jaký to má level? Tohle funguje takový i daleko, ale tam vidíte level. Ne. No, teď vemem asi tamhle ten. Ten úplně první. Ten byl vysoký. Tady, hop. A jenom jsme dali trojúhelník a už je náš. Tak, to je easy. Levely se levely úplně stejně, ale není tu takový to obří nastavení, kdy zapínáte hru, tak to tady není. A když se vrátím k tomu slizu, tak tu jsou i draci a další věci. Pojďme si najít sedlo, nějaké oblečení vyrobit a možná i sedlo na toho pachyho, jestli můžu. Hop, rukavice a sedlo na pachyho tady a kopí, okay. Dobrý, jak to máme. Truhlu si odemknu a si pojďme něco vyrobit. Oblečení vyrobíme. Dobrý, pojďme. Oblečem se.
Dobrý. Je opravdu tady kostičkovaný. Teď já to chci, abych použil ten scanner, který už dávno používám. A na kopí potřebuju kámen. A jde asi kámen získat? Tím, že budeme těžit. Doopravdy tahle hra je, se dá říct, že kombinace Minecraftu a Arku v jednom. Takže pojďme. Tohle ne. Tady tohle. To by měl být kámen. Jo. Tady je takový tutoriál i v této hře. Proto jsem se to na této hře jako učil. Na mé první osobu. Hej, no tak. Co to? Dobře, zrej. To není přátelský. Hej. Ono mi to prostě zabilo dinoši a zmizelo. No. Jedna věc se prostě nezmíní. Furt to je art. Hra, která vás prostě někdy veme o všechno. No. Tak. První dinoš už mrtvý. A to máme... To nejsme ani v půlce tohoto věda, si myslím. Uvidíme, jak to bude dolý. Tak, kámen. Vyrobíme si kopí. Tu základní zbraň. A trochu si to tady upravím, ať to tady nevypadá tak blbě. Tak, hop. Teď asi tam dáme ještě levly. Dáme to. Já jdu opravdu i levly tady fungují trochu jinak, že prostě... Od startu 200 jako 200 můžu nosit u sebe jako váhy 200 kilo, co v původním arku je jenom 100, takže je to doopravdy něco lehčí. Zabijem Doda, úplně stejně jak v klasickém arku prostě to. Ale teď nám tu nepadla mršina, ale kus prostě maso ale v kostce. Když tohle budeme těžit sekerou, dostaneme maso a kůži, takže úplně stejně jak v arku. Myslím si, že se tom dá jenom setěrou těžit. Takže je to super. Je to. Mělo by tu být okolo asi 100, možná 150 dinošů tvorů. Jako já si myslím, že jich tu přes 100 bude. Protože tady jako, tady jsou jenom, nejsou jenom dinosauři, ale i ty tvorové, golemové, další a tady tyhle věci. Vyrobíme boty a sedlo. Tak, boty si vememe. A teďka ochočím asi nějakého pachio. Dodané. Ti si levle, kámo. Dobrý, hej, třeba tebe. No, dáme ti sedlo. A, Lukáš, počkej, tady si to nějak uklidíme. No, my ještě ti dáme borůvky, máš. Halo, najď tam, dobrý, pojď. A máme první jedinoše, jej, super. S pachym můžeme je zabíjet. Sbírat bobůvky nemůžem, co je docela blbý, ale to je prostě, myslím, že pachy neumí ani v normální hře sbírat borůvky. Teď v klasickém arku, co je docela blbý, na tom, že to je takový dino, že to od startu, že ho můžete hnedka mít. I v obyčejném arku, no kůže, super, jdeme dál. Jinak máme tu jeden útok a pak se můžeme rozběhnout a jo, a zautočit, dobře, tak pojďme, něco zdrfíme, pojď dodat, ne. Moc brzo. Prostě se rozběhnout a zautočit. Tohle můžeme i v klasickém arku. Ale prostě to já jdu zabít Dody, abych levlil. A čím více levlu, tím to bude lepší. Takže uvidíme se, až jak budu mít nějaký vyšší level. Tak jo lidi, našel jsem tady nějaký barák. Přitom, když jsem tady chodil s Pachym a vlastně sbíral jsem borůvky a tyhle ty věci. Tak jsem tu našel nějaký baráček. A tamhle je nějaká hromada železa, to vypadá. Stěžíme stromy, nějaký dřevo. Doopravdy hodí se tu všechno a jak tady je ta větší hmotnost, tak se to dělá ještě lépe. A asi... Počkej, to je vlč. To je vlč. No, nesedni. Ne. Auaj. To bolí, kámo. Kámo, to bolí hodně. No, tady už máme zase po dinosaurovi. No, pojď. Kopí, pojď, no tať. Pojď, no tať. Trv se, dobrý. Tak. Vlč zemřel. A zemřel i náš dinoš. Přitom jsme tady objevili nějaký dům. Já si myslím, že lepší už to být nemůže. Takže pojďme na to. Je to tady moc dlouho. Halo. Dobrý, tak už je. Je to trvá doopravdy více času. Tamhle vidíme dalšího vlka, to zase zabíjí Pachio. Uvidíme, kdo to vyhraje. No, pojďme si pro truhlu, vezmeme si ty věci.
A koukneme, co tady můžeme vyrobit, co jsme si odemkli. Ani nic moc. Tady tohle. To ještě nemáme. Prátěž ještě ne a ani loot. Jo, jinak v této hře není bola. Nenašlo se mi. Takže ochočování je o dost těžší. Ale zase, že ty bíložravce můžete ochočit tím, že je nakrmíte. Tak to je mnohem lepší. Tady je Adiloposaurus a ostělujeme Diloposaura, pojďme. Pojď, no tak, zabo. Zabo, no tak. Já to asi začnu hrát zase z první osoby, ale nevím. Tady máme Parasaura s dýní. Halloweensko. Je Parasaura bychom mohli ochočit. To by byl dobrý dinoš do startu, ten už lehce neumře. Snad. No, pojďme. Vememe to maso. Čau, ptero. On tady prostě jen tak chodí. A ani neodletí. Máme už další věci, co tu máme. Lepší, kamenné věci to beru, to se hodí. Odemknu tady tohle. Můžeme uspávací náboje. I když uspávací náboje jsou o něco lehčí. Ty se teďka vyrábí čistě z z těch uspávacích borů a ze šípu, takže jako doopravdy je to lehčí. Lehčí. A já už se tady zlomím asi jazyk. Dneska tohle bude hodně dlouhé video, které budu se celý namluvit. A na tohle video bude opravdu asi dlouhé. Protože ještě nevím, kdy to skončí. Tak pojďme. Jeden hit. Druhý. Hej, on zočí zpátky. Třetí. Čtvrtý. Pátý. Šestý. No tak. Sedmý. Dobrý. Počkej. Počkej. Co jsem to Počkej, v této hře se ochočuje vlastně tím, že mu dáme borůvky, ne že ho uspíme. Dobře. Už jsem si zvykl a asi počkáme, než se zbudí. Teď mezi tím se je otevřel truhlu, co tu máme, nějaký zuby, dobře. Jinak v této hře jsou i bosové. A myslím, že tu jsou i teď dinosauři. Jinak tady je ten dům. Vypadá to dobře. Ale nevím, co v tom je, jestli v tom vůbec něco bude. Teď opr? Jej, teď opr, super. Vyrobíme si kamenné věci. A to můžeme těžit. Pak tu jsou měděné věci, je to toprové, železné, zlaté a prostě je to doopravdy Minecraft, se dá říct. Dva. Minecraft a Art v jednom. Tak pojďme, natěžíme trochu topru. No. Dobrý. Jeden. A tohle je uhlí. Jo, uhlí. Dobře. Jinak tohle je opravdu jaký scanner, že tady máme informace o tom. A uvidíme, jestli to k něčemu bude. Ale myslím si, že tu byla kdysi věc, kvůli které jsem se to vlastně scanovalo. Ty dinosauři a tak. Tamhle je další vlk. Tamhle prošel. To bychom mohli ochočit vlka. Tak počkej, je to masožravec, ten se bude ochočovat stejně jako v klasickém Arku. Vytáhni práť a jdeme ho uspat. Kompy. Kompy, ježíš, to takovej hestěj, malej a jeden. Není jich tu více. Vytáhni kopí. Na ránu. Kdyby to takhle fungovalo v Arku, bylo by všechno lepší. Doopravdy. Tamhle ten vlk tam vzadu, tak pojď. Ok, dobrý level. No a pal. Jeden hit. Druhý hit. Třetí hit. Čtvrtý hit. Čtyři hity, pojď, rychle, vyskákej to. Vyskákej to, no tak, dobrý. Pojď, uděláme si takovou menší sloup, na který můžeme vyskákat, nebo vyskočíme. A teď už to bude lehký. Teď už máme výhodu to, že na nás nemůže zautočit. A teď už ho jenom uspíme. No tak, trv se. Ne. A dobrý. Dobrý, pojďme. Tak. Ahoj, dáme ti uhlí, ne? A ani tohle, co to najde, mám maso. Tady je dole, dobře, tak pojď. Dáme ti maso, abys měl co jíst.
A máme vlka. Tady v té hře to je doopravdy... No, Toyota, to není vlk, Toyota, dobře, Toyota. Tady v té hře to je doopravdy jednoduché. A něco, co ji zabíjí. Dobrý, co z toho bude? Jo, Torocan, to z toho bude, tady kůře. Pojďme, vyzkoušíme, co všechno umíš, kamo. Běhat, dobrý. On těží kůži? Super, takže už nemusíme těžit kůži to vlastníma vlastně setěrou. Tak, těžíme tady další kus masa. Je to zvláštní tady. A máme i pach, jo. No, Parasaurus, Parasauropolus, Parasaurus se zbudil. Že mu dáme nakrmit. Dobrý, funguje to tady. A máme Parasaura. Hej, kam jdeš? Halo? Halo, kam jdeš? Stůj. Zastav se. A tady je více Parasaurů. Ochočíme všechno. V začátku proč ne? Ne, to je můj, ten vzadu není. Není můj, no. Já si myslím, že čas je ochočit. Je, ochočíme, pojď. No, tady začneme tady tím. Jeden. Druhý. Dilophosaurus, dobře. Ochočit. Dobře, vy jste ho smazali teda. Dáme ti nějaký borůvky. Pak budeme muset vyrobit si krmivo, ale to asi už v příštím videu, protože já už to tady vidím, že tady to ukončíme. Takže já jsem rád, že jste video viděli a doufám, že vás tahle série bude bavit. Takže my se uvidíme. A jo, tohle byly přesně ty doly, jestině. Nespadni tam, dobrý. A my se uvidíme u příštího videa a čau.